Začít? Bude nějaký takový ten for úvodní nějaký? To si můžeš zastříhat ty to. Můžu? Můžu to nastříhat já? Si udělej forek nějaký. Okay, tak já to nastříhám. Tak jo, ahoj, dneska tady máme další video. Ahoj Jakube. Další video a... Jelikož jsme měli i pár dotazů na to, aby jsme... Video, o který jste si hodně psali. Hodně jste si o to psali, byl tam nějaký dotaz, aby jsme trošku shrnuli pravidla, tak napadlo mě udělat takový úvodní úplný základ pravidel, aby lidi, co rugby třeba nikdy neviděli nebo viděli párkrát v televizi a úplně se nevyznali v pravidlech. Přesně, tak já si myslím, že to ideální pro lidi, co koukali na Svět nějak před 4 rokama. Tak a nejsou do toho nějak víc zapojený, jenom prostě se občas koukli. A úplně přesně nevěděli, co a jak, tak bych dneska probral úplně takové ty základní věci. Tak já můžu začít prvním bodem, a to je hřiště. První bod máme hřiště. Máme tady takovou vizualizaci. Jemnou. Rozměr je asi, je to rozměrově to podobně jak fotbal, dá se říct. Hraje se na stejných stadionech. O trošku delší. O malinko delší. Ale hraje se na stejných stadionech, takže, no. Takže je to v rámci diváka u televize stejný. První rozdělení, tady máme polovinu hřiště, což je jasný, a pak máme brankoviště. To jsou právě podle mě ty body, které jsou delší, co se týče od toho fotbalového hřiště. O to je to delší, když občas vidíte, že je přelinovaný fotbalový hřiště, tak tohle ještě bývá za branku, ty brankoviště. Jakoby. A říká se tomu v rugby teda buď brankoviště, pětkoviště často, to je odvozený z toho, že dosáhnutím bodu se říká pětka. Vlastně vidíme koncovou čáru. A brankovou čáru. To je to zvýrazněné zeleně, aby to bylo vizuálně rozdělené. Brankoviště je to celý, kam se vlastně musí donést ten balon. Tak po celý dílce, nebo po celý šístce, respektive je na každé straně brankoviště, tady je velikostně 5 metrů až. Až to můžeme podívat přesně. Můžeme se podívat. Máme tady pravidla, ale... Ale je to prostě přibližně 5 metrů až nějakých třeba 15, nebo bych typoval. Ale asi to pro tuhle tu... Není úplně důležitý. Není důležitý. Tak, pak máme další důležitá čára je, říká se tomu 22, hodně často, když uslyšíte v televizi, tak se ta čára jmenuje 22, což je 22 metrů od brankové čáry vzdálenostně. A tomu území tady mezi brankovou čárou a tou 22 se říká nějaká obraná zóna, se dá říct. Jsou tam i tam pár výhod v pravidlech, kterým se dostaneme. Tak. Je to obraná zóna, kde je zvýhodněný bránící mužstvo. Tak. Pak máme... deset metrů... Od půlicí čáry. Od půlicí čáry, což je... Říká se tomu nějak? Desetimetrovka. Desetimetrovka, ale prostě základ je ten, že je to od půlicí čáry, zatímco 22 od brankoviště. Tudíž, když jsou nějaké hřiště delší a kratší, jasně, tak tam mezera tak mezi... ten rozdíl je mezi 22 a 10. Tak tam ta mezera není daná vzdálenostně, daná mezi 22 a 10. Tam to limituje šířka toho hřiště. Ta desetimetrová čára je hlavně teda určující pro výkop, čím se zahajuje hra, anebo... Vždycky, když se obdrží body nebo jiná body, tak pak se zahajuje další hra výkopem z půlky a balon musí líznout 10 metrů. Tudíž... Dopředu, ne v kruhu, ne v pokružnici, ale tak, prostě na tu čáru 10 metrů. Tak, po celý šířce zase 10 metrů musí ulítnout od půlicí čáry. Tady já to koukám, brankoviště 10 až 22 metrů, hřiště 94 až 100 bez těch brankovišť. Jo, jasně. To znamená jak fotbalový. Já přesně nevím, kolik je fotbalový, ale v rámci z těch 100 metrů to je. Tak. A tady na každý brankový čáře je branka ve tvaru H. Ve tvaru H, co se tomu říká slingově, dost slingově háčko, co tomu říká, tak to asi uslyšíte v nějakých komentářích, že to je háčko, který slouží pro prochopnutí balonem. Když se kope na bránu prostě. Musí projít tím horním. Tak, musí trefit. Horní výsečí, neomezeně vysoko. Nad břevnem neomezeně vysoko, mezi tyčema. Šířka je 5,6 metrů. A háčka, takže je širší. Je vyšší. Než fotbalová branka je vyšší. Jasně, ale uší trošku. Ale uší. Má 3 metry to břevno. Na výšku. Ano. A ty háčka, jak vystupují do vzduchu, musí být minimálně 3,4. Ale... Je to jenom orientační, protože pokračují vlastně do nekonečna, může se trefit kamkoliv nad.
Tak a pak máme další čáry a ty jsou 5 metrů od autu a 15 metrů od autu. Ty slouží hlavně k zahajování hry autu. Tam, kdy se háže aut, autodivazování. Tak... A i u různých chyb, protože vlastně žádná standardní situace nezačíná na čáře nebo blízko, vždycky se začíná, posouvá se to blíž ke středu. Na hranici těch 5 metrů. To jsou takové přestupky v 15. Orientační čáry, no. A máš tedy chybí 5 metrů od brankový čáry, jasně, která taky slouží k tomu samému, že se nerozehrává přímo před brankovou čárou, ale stahuje se to ke středu toho hřiště. Jasně. Vlastně žádný standardní situace se nerozehrávají u čar přímo. Mm-hmm. Takže většinou tam, když je nějaká chyba, tak se většinou hraje na tom místě ty chyby, ale když jste blízko u čáry, tak se posouvá buď 5 metrů do hřiště, anebo od brankovy ještě 5 metrů do hřiště. Přesně tak. Tak jo, pak tady máme teda další bod a to je... To jsou hráči. To je rozdělení týmu, protože v každém týmu je v zahajovací sestavě 15 hráčů a jsou tak trošku rozdělený na roj a útok, se dá říct. Přesně tak. Můžem říct, že... Důležitý je to, že zahajovací sestava má po každý číslo 1 až 15. Tak. Dle pozic. Dle pozice, že není to jako u fotbalu, že má každý svoje číslo, ale... Číslo si nelze vybrat, ale nastupuje podle pozice. Podle pozice je číslo. A tady vidíme 1 až 8. Tím se říká český rojníci, tak hezky česky je to pojmenovaný. A... Jsou to zpravidla ty silnější, tak, mohutnější postavou. Ty lidi, co se vážou těch mlýnů. A skáčou auty. A skáčou auty. Pak je devítka, to je taková spojka mezi rojem a útokem. Která občas bývá zařazována k roji, občas k útoku. Tak. A podle toho, na co se koukáte, na jaký... Většinou k tomu útoku možná spíš. Je to spíš útočník, ale... Postavou určitě to útočník. Ale spíš se tomu říká spojka. Mlýnová spojka. Mlýnová spojka. A nebo se říká hodně devítka. Když se to hodně používá. Vrak by se ty čísla opravdu používají hodně, protože tím, jak to je daná pozice pro číslo, jasně, tak se využívají i čísla. A pak máme další, teda zbytek, jsou útočníci, s tím, že desítce se taky říká spojka, dost často. Mlýnová a útoková spojka. Tak, mlýnová spojka a útoková spojka. A útočníci jsou většinou takový ty běhavější, ty, co kopou, většinou desítkama na, většinou v každém týmu, je, má na úkol, za úkol kopat na bránu a kopat ve hře. Málo kdy... Není to pravidlo, ale to jsou pravidlo. Nejtechničtější to hráči. Tak, většinou buď to je desítka, občas to je má patnáctka, tak většinou kopu na bránu jako u rojníků, většinou dvojka háže v autu. Tam je to takřka pravidlem, ta dvojka. Ale jako taky nepsaným. Tak, že to není nic, co by se muselo, ale většinou to tak na 90% je všude. Tak, pak je 8 náhradníků. Tak. Kteří se smí střídat. Tak je to podle čísel rozdělený v podstatě. Který jsou, jasně navazujou, 16 až 23. Tak. A vlastně to z pravidla to dělá tak, že ty nižší čísla 16 míří do roje a 23 do útoku, je to rozdělený podle těch pozic, jasně, tak nějak podle toho, kolik máte lidí na střídání. I když je to vlastně z pravidla, že na těchto velkých akcí se to dělá tak, že máte přesný počet lidí do roje, musíte mít do první řady, to znamená 1 až 3. Hráči 1 až 3 mají trošku takovou speciální pozici, protože když musí být speciálně trénovaný na ten tlak. Když se vážou, to jsou ty první, co do sebe naráží. Vlastně takhle i stojí na tom hřišti, takže to jsou ty první 1, 2, 3 a ty musí mít speciální trénink a musí být na střídání hráče, který na to ten trénink mají. Tak v každém týmu musí být na střídačce hráč, který může nastoupit do té první řady jako náhradník. A jediný, vlastně oni mají výjimku, že se můžou při střídání i vracet zpátky do hry. Oni se vrací, to možná si rozebereme, jestli pak budete chtít nějaký podrobnosti o střídání. Tak. Mají 8 hráčů na střídání, 8krát se střídá. Už je 23, smí se střídat, všichni hráči, co jsou na střídačce, tak smí zasáhnout do hry. Tak, pak jsme ještě u nás řekli teda u toho hřiště, že kolik je rozhodčích, že jeden hlavní a dva pomezní rozhodčí. S tím, že na svěťáku jsou i video rozhodčí. Tak. Takže dost často bývají 4 rozhodčí psaný. TMO jako video rozhodčí, hlavní a 2 pomezní. Pomezní běhá po celý délce hřiště, ne jako u fotbalu, že má každý na starost jednu půlku, ale pohybují se po celý hřiště. Jsou spojený mikrofonama a je to tak, že je to slyšet většinou na celý stadion rozhodnutí. A jde koupit i rádio a můžete ho slyšet po celou dobu zápasu. Tak a většinou
Slyšíte i v televizi to rozhodčího, jak mluví, takže... Jo, slyšíte i v televizi. Hraje se 2x 80 minut, 2x 40 minut, 80 dohromady. A je to takový, je to čas, takže se, když je nějaký přerušení delší, jak se stopuje čas a 80. minutou zazvoní sirena na hřišti a tím jakoby končí zápas a až se ukončí akce, tak skončí zápas, pokud to není akce přerušená nějakou nedovolenou hrou nebo něčím nějakou surovou hrou nebo něco takového. Tak. Tak nějakou prostě chybou technickou končí zápas po 80. minutě. Nepoukne se uprostřed hry, musí tak. Se ukončit. A musí to být nějaká technická chyba. No, ještě to trestný úmyslný ukončení, jako, tak se má výhru útočit stále. Tak bych možná řekl, jak se dosáhne bodu. Protože úkol je samozřejmě dosáhnout víc bodů než soupeř. Cíl hry, po 80 minutách tak. Mít víc bodů než soupeř. Váš úkol je teda dostat hlavní úkol, teda asi nejčastější, co každý tým se dosáhnout, je dostat balon do toho brankoviště, do pitkoviště. A důležitý je pitkoviště položit balon na zem. Nestačí tam doběhnout nebo ho hodit, ale... To možná můžeš prostě ukázku, tak. Jestli najdeš. Tady máme jednu z akcí. Kdy musíte... Tady vidíme čáru 10 metrů, ta přerušovaná, tady je půlicí. 5 metrů, 15 metrů, 22 je tam vzadu. Teď mí 22. A musí to položit na zem, dotknout se balonem země a zároveň ho držet u toho. A to je teda, tím dosáhnete 5 bodů. Jeden ze způsob bodování je 5 bodů, vlastně nejvyšší počet jedním bodováním. Vlastně ještě můžeme tady pustit jednu akci a tím trošku ukážeme i, že když dáte pětku, když položíte balon, tak potom má kopáč, většinou teda ta desítka, ale může to být dokoliv jiný, má možnost kopat na bránu, nebo vždycky kope na bránu a může buď ze země nebo dropem, což znamená odrazem ze země, ale většinou každý kope ze země, málo kdy. Jen když se třeba hodně pospíchá, tak kopou dropem, protože to je rychlejší. Já bych tě upozorím na jednu výjimku rychle, když je trestná pětka, technická pětka, jo, tak se nekope. Tak je to rovnou za 7 bodů. A teda ale kopo pětce je teda za 2 body. To je za nějaký přestupek proti to pravidlům, vlastně když se zabrání pětce přestupkem. To už je možná složitější, ale... Rozvedost třeba někdy. Ale když dáte pětku, tak pak kolmo na to místo, kde jste položili... Jestli můžete vybrat vzdálenost od háčka, jakou chcete. Tak, ale kolmo tomu místu, kde jste položili, kopete na bránu, musíte trefit teda nad břevno a mezi tyče. Což je za 2 body. Takže když dáte pětku, nebo skórujete a kopete na bránu, máte 7 bodů. Pak ještě možnost dosáhnout bodu je kopem ve hře, což je buď teda po trestním kopu, to je za 3 body. Ano, když je nějaký přestupek, tak na místě pravidlu výrazný trestný kop. Třeba příklad skládka vysoká za krk nebo nějaký nedovolený hraní. Tak vy se vlastně můžete vybrat z několika variant. Kopat na bránu, získat 3 body. To se dělá, když jste v dokopu, takzvaně, tak. Do střelu na bránu. Můžete si vybrat kopání do autu, kde budete potom vhazovat. Můžete rozehrát rychle z toho místa. Můžete si vzít mlýn. Tak z hlavy, co teďka napadá, všechno jsem se vynechal. A rozehrát na místě. Rozehrát jako rychle, no. To je v případě teda trestního kopu, máte na výběr několik možností, ale chtěl jsem zůstat u toho, že jak dosáhnout bodu, a to teda u trestního kopu, když se rozhodnete kopat na bránu, jsou 3 body, anebo pak ze hry, to si můžeme taky pustit. Ze hry, když jste na dostřel brány a vyříte si, že kopnete takovejhle kop, z ruky odrazem ze země můžete dát a to je taky za 3 body. Většinou dost často, nebo používá se to dost často na konci zápasu, když je to třeba o 2 nebo o 1 bod a nejde vám protlačit balon, nebo nejde se dostat do pětkoviště, tak se snaží dobrý kopáči kopat dropem na bránu. Tady máme druhý příklad toho. Je to poměrně těžká záležitost. Je to technicky těžký. Ale už jsme viděli rozhodnutí mistrovství světa například takovýmhle kopem. To za druhou stranu tak těžké by to nešlo natrénovat a s tím rozhodnout zápasy tak. Třeba nějaký taky. Je to poměrně dost bodů 3 body, když pak srovnáme, že položení je za 5, s tím, že se nemusí prokopnout.
A je to 5:3. Tak je to docela dobrá. Takže bodování je buď 5 bodů 5, když se potom prokopne 2 k tomu, takže 7, anebo po 3 bodech trestný kop, anebo kop odrazem. Tak. Drop goal, takzvaně. To jsou způsoby dosažení bodů. Tak, pak jsou takový, my jsme u té 5, tam možná bylo dost věcí, které jsme mohli třeba ještě okomentovat, ale možná pustím klidně ještě jednou. Protože... Já musím tuhle tu spíš. Důležitý základ je ten, že se přihrává samozřejmě jenom dozadu. To je velmi důležitý pravidlo. Vždycky balon směřuje dozadu. A nahráváte hráčovi za sebou. A obrana, v podstatě teď se můžeme podívat, že obrana musí být v podstatě vždycky za balonem. V tuhle chvíli už tady se vytvoří nějaká schrumášť. Tak. Ať už ve vzduchu nebo na zemi, tak rak nebo mol, tak se utvoří offsideová čára. A musíte být, tady to je vidět vlastně skoro rovnoběžná s půlicí čárou. Když otázka, jestli tam ty hráči jsou ještě zapojený v tuhle chvíli, ale musíte být za posledníma nohama s zapojených hráčů. V té schromáždi. V té schromáždi. A v době, kdy se rozhrává, můžete vyběhnout. A pak následuje, tady máme věc skládku. Skládat se může teda správně od ramen dolů. Ano. A jenom ramenem. A jenom hráče s balonem, je důležitý říct, že... Hráče s balonem, přesně tak. Dost lidí, když si plete americký fotbal a rugby, tak důležitý říct, že u toho rugby se opravdu skládá jenom hráč s balonem a jenom od pasu dolů. A skládá se vlastně jenom... Skládá se jenom ramenem. A ramenem otevřeným, anebo potom, když ho zachytáváte, tak jako dlaní, nebo... Může se tahat za dres, může se tahat. Věci se můžou. A nesmí se dávat jako bodyček, jako zavřeným ramenem. Tak, to už se trestá. To už se trestá. A vlastně jenom rukama nebo ramenem, no, můžete. Nesmíte podkopávat. Můžeme se tady jako nějakou skládku pustit. Vypadá skládka. Od pasu dolů, teda od ramen dolů a rukama nebo ramenem. Tak. To je hezká skládka. Tam ještě jednu skládku. Skládka do autu. A pak se můžeme ukázat na nějakou skládku, což tady pozdní skládka, kdy už hráč nemá balon, dostane skládku. To už se nesmí. To už je trestaný. Ale je tam velké, je to od citu, protože ta první je trestaná, ta druhá ne, i když vlastně taky už nemá balon. A vlastně ta skládka není dokončená, je to takový... Tak dá, je to hodně i na tom rozhodčím, protože tady je to docela už pozdě, zatímco tady to už by asi nechávali. Tohle to není úplně pozdní skládka. A hlavně ho nedohrál, no, se dá říct. Takže důležitý, nahrávat dozadu, skládat od ramen dolů. Skládat jenom rukama a ramenem. Tak. A... Co by ještě můj začátečník chtít vidět? Tu 5, která vypadne, bychom mohli pustit. Když jsme říkali, že se musí položit 5, tak jsme u toho byli, já jsem se ptal, že to dáš s tím. Máme tady připravenou akci, kdy se může stát, že ten balon vypadne. A je to vlastně hodnocený stejně, jako když se nepovede nahrávka, která musí směřovat dozadu. Tak je to prostě, ať je nahrávka dopředu, nebo vypadnutí hráče, když si zpracovává balon, nebo pokládá 5, jako to uvidíme tady. Tohle je špatně. Tak to neplatí. Tady bude vidět video rozhodčí. Sice se raduje, ale tomu nevíde, protože tady má rozhodčí na pomoc video. A poradí se. A vidí, že mu to vypadlo z ruky. Tak tohle nejsou žádní body. Tak. Pak ještě můžeme vlastně říct, že za předhost, říkal, teda technický chyby, když vypadne balon dopředu, jak jsi říkal, nebo to hodí hráč dopředu, následuje mlín. Tady v tomhle okamžiku se bude rozhrávat na té 5-metrovce právě. Tak. Protože nemůže být v brankovišti ani blíž. A mlín máme tady jako standardní situaci, vidíme na 5-metrovce. To se váží těch 8 hráčů vlastně do sebe. Zase tam je spoustu specifik, které si můžeme vysvětlit jako přímo v pravidle o mlínech. Takže na místě přestupku prostě se rozhrává mlín a... Tady zase vidíme, že to na té 5-metrovce od autu. Že to je přesně daný. Tak, a je to jenom
na 5 metrů se případě, že by ten předhoz byl hodně u autu, no. Jinak je to kdekoliv na místě přestupku. A hráč, nebo hráč tým, co vhazuje, má výhodu. A to má výhodu tu, že za prvý by měl hazovat teda rovně, ale do toho mlýnu, ale vhazuje malinko k sobě. To je jedna výhoda. A druhá výhoda, že ten hráč, ta dvojka uprostřed, je blíž se zavázený do sebe a je blíž k tomu svýmu hráči, to vhazuje. Protože vlastně, když má blíž nohu. Jak jsme viděli, ty čísla jednička a trojka jsou v takovém tlaku, že nemůžou nadzvednout nohu. Jedině to má trošku volnější, ten s tou dvojkou uprostřed té první řady z každého týmu. A ten vhazu, ono si může teda devítka vybrat, ale 100%, ze 100% případů vhazuje tam, kde je blíž k tomu svýmu mlináři. Tak, to se jmenuje mlinář, ta dvojka. Nutno říct, že každý ten post má hezky pojmenovaný český název. Ondřeje Sikory. Tak. Takže takhle vypadá. Teď vidím vlastně, že tady u nás je černý blíž. Tudíž jsou jako posunutý, když se vážou 3 a 3 do sebe. A to se někdy probereme, třeba pravidlo těch mlýnů a jejich výhody a podobné věci. Jaký je cíl různých hráčů. Tam napište, pokud chcete nějaký takovýhle konkrétní pravidlo probrat do podrobna. A pak se ještě můžu podívat teda na aut. Podíváme se na aut. Aut je klasická věc, prostě když se překoná čára autu, která teda je rozdíl v tom, že se nepočítá překročení čáry balonem, ale hráčem. Tak to je velký rozdíl oproti sportům. Že když balon držíte v ruce a jste nohama venku, že je to aut prostě. Záleží, kdo ho nese. A taky, že už malinký dotknutí čáry je aut. Ne, že když vyšlápnete ven, ale už když se dotknete čáry. Tak to platí vlastně o všech čarách. Takže každý dotek čáry po straní, když držíte balon, i balon není v autu, ale vy vyšlápnete klidně malíčkem ven, tak je to prostě aut. Na čáru, když se dotknete maličkem čáry. Můžete dotknout čáry. Naopak, když promáknete nad čárou nohou třeba tak. Pokládání pětky nebo něčeho, tak to aut není. Musíte se dotknout země. Být v kontaktu se zemí. A tady vidíme standardní situaci aut. Vidíme až konec tady. Jsou seřazený v počtu 2 až 14 na každý straně, protože jeden vhazuje. Počet v autu určuje vhazující strana. A bránící strana musí být ve stejným počtu nebo menším. Nemůže mít tam víc hráčů. Ale ty počty určuje vhazující strana. A výhoda je ta, že se vlastně zvedá na určitý pozici přes signál a útočící strana vhazuje a ví, kde se bude zvedat. Tak tam je asi výhoda, je to hodně technicky náročný na různé načasování a technicky zvednout hráče a hodit ho správně tak, aby ten hráč v autu chytnul. Ještě před nějakýma pár lety se, se v autech nezvedalo, jenom se skákalo. Tož taková úplně výhoda nebyla, i když taky tam byla samozřejmě výhoda, ale dneska je to velká výhoda, když máte auto. Tak ty jsi ale připravil ještě překonání balonů, balonem čáry, v jakých případech jsou jak auty, kde se vhazuje. Důležité je říct, jak jsme říkali, že ta obraná zóna, tak je důležité říct, že... To znamená od 22 k vlastnímu brankovišti. Tak. Ke koncový čáře až. Tak. Se může... Vlastně nejčastěji, když prožíváte odkop, abyste získali nějaký území, abyste se dostali z té své zóny někam pryč, z toho svého, z té své půlky, tak můžete kopnout z té své obrané zóny, z té 22, můžete kopnout přímo do autu a aut je potom tam, kde balon přeletěl čáru. Když to kopete z vlastní 22. Když to kopete opaku. Z toho obraného území. Tam, kde přeletí balon, autovou čáru, vhazuje se aut. Tak, a je to... Můžete kopat i z pětkoviště, i z obraného území, teda jako byste. A pokud není trestný kop, hazuje soupeř. Tady se můžeme podívat. Jak to vypadá? Vlastně jsou příklad... od 22 zpátky, vlastně kope i z vlastního pětkoviště, kope do autu, tady pomezní vidíme po čáři, když zvedne praporek. A na místě, kde to přelítlo, se zastaví a tam vhazuje. Tak. V tomhle případě nový zelený, černý. Pak je ale situace, kdy... Vy chcete získat území, ale nejste. Tady vidíme tu plnou čáru 22 cm.
A nejste v tom území u sebe na půlce, ale jste dál ve hřišti, za tou čáru 22 metrů, tak už nemůžete kopnout, nebo aspoň můžete, ale když kopnete přímo do autu, tak není aut na místě, kde balon přiletěl čáru autovou, ale na místě tam, kde jste vykopávali. Má aut soupeř. Což je značně nevýhodný, proti nezískáte žádný území. O tak. Co v tom jde? Takže pak má velkou výhodu v tom, že v podstatě na místě, kde jste kopali, má aut soupeř, což nikdo nechce, protože to je velká nevýhoda. Takový nedává to smysl. Aha, to se používá jenom vlastně, když chceš ukončit zápas nebo poločas. Nikdy jde to nevidět není. Jinak je to technický nedostatek. A to si můžeme pustit tady, jak vypadá odkop ze hřiště, kdy se balon dotkne země a pak až vyskočí ven, což je to, co chce v tomhle případě hráč udělat. Co chce dělat červený útočící tým, v tomhle případě Wales. Tak, když chce získat území mimo svou obranou zónu, musí trefit hřiště, až pak odrazit se ven. A v tom případě se vhazuje na tom místě překládní čáry. Důležitý ještě je říct, že nezáleží na tom úplně odkud kope, ale kde byla posledně zastavená hra, zjednodušně řečeno. Protože když to vrátíš na začátek, tady je zastavená hra a tady to se počítá jako ten bod. Jasně. On teďko stojí před tou 22 jenom 10 metrů, ale kdyby byl v ní, tak to furt není odkop z obraného území, protože ta hra byla vytvořena. Tak ta schromáž musí být v té obrané zóně. Nestačí, když tam je ten hráč samostatně. Tady dostane balon a kope, ale musí být celá ta zahájená hra z té schromáže musí být v té obrané zóně. Tak. No. Možná jsme trošku řekli pár věcí, tady jsme už... Možná jsme zašli moc do podrobna občas, no. Tak napište, když co budete chtít vidět, ale jsme nějaký pravidla podrobněji, které třeba nejsou jasný. Tak. My jsme se to snažili vysvětlit. O pár věcí jsme se zmínili, tam spoustu věcí, které jsme tady neřekli. Ty předhozidě jsme se moc nevěnovali, prostě nahrávka musí dozadu. Tak. A jakýkoliv vypadnutí před tebe je míč pro soupeře. A pak následuje mlín. Následuje mlín. A hodně se taky hraje výhoda v rugby. Když uděláte jakoukoliv technickou chybu, tak vlastně soupeř získá balón z té chyby. Když tak. Tak rozhodčí to nepíská. A pokud se jedná o předhoz, ta výhoda je vlastně chvilku. No, je to na posouzení rozhodčího. To je malinko trošku rozdíl třeba si u fotbalu pravidla, že tam, když získá tým výhodu, tak v podstatě už se k tomu nevrací. Zatímco tady, když získáte výhodu a třeba tu výhodu nevyužijete tím, že furt třeba ustupujete nebo vám soupeř nedovolí tu výhodu využít nějakou prostě výhodu toho, že hrajete dál, tak se to zastaví a vrátí se k tomu. Poznáte to tak, že rozhodčí ukazuje tak, má zvedlou ruku. Tak tady jestli budete tím, že si projít všechny gestikulace rozhodčích třeba. Tady uvidíme i tuhle situaci právě. Tak. To už pětka, co jsme viděli. Když Austrálie hraje tady... Nahrávka dozadu v pořádku. Tak. Nahrávka dozadu. Tady mu to při tom chytání vypadlo. Dopředu. Takže uvidíme rozhodčího, který vzadu jako ukáže ruku do jeho pravou ruku pro Nový Zéland. Takže má výhodu a teďka Nový Zéland může hrát a má v podstatě možnost i třeba trošku riskovat, protože on teďko ví, že když by udělal nějakou chybu, tak to nevadí, protože ten rozhodčí se vrátí k té chybě Austrálie a má prostě nějaký čas na to využít tu výhodu. Prostě nemá takový tlak na sebe. Záleží, co je to za přestupy, že to předhoz, tak. Ta výhoda trvá chvilku, když je to... Tak zatímco, když je třeba skládka za krk nebo něco, tak... Tak to je na trestný kop. Pak jsou ty výhody další. Výhody trvají díl. Tak, teď už podle mě končí výhoda tím kopem. Teď už výhoda není a teď už je to jenom... Samozřejmě... Tady uvidíme způsob, jak si taky pokopnout balon, nebo jak dostat balon do pětkoviště pokopem po zemi. To se taky může. Vlastně dopředu nesmíte pouze rukama. Tak. Můžete si ho pokopnout balon před sebe. Dost času se tady to využívá, když běží dva vedle sebe, protože on teď ho nesmí atakovat. Jsme říkali, můžeš atakovat jenom hráče s míčem. Tak, takže proto se dost často dělá to, že se pokopává, protože hráče chráněné musí být skládaný. No? Tak jo, tady ještě pro jsme něco úplně nezapomněli, nějaký základ. Raky mouly to prostě jsou zastavení hry, specifický. Out, mlín, trestný kop, volný kop jsme ještě neprobrali. Specifický pravidla pro mládež, to asi vůbec nemá cenu řešit. Ale to jsou prostě
Hra proti pravidlům, ty skládky za krk a podobný, kdy se nařizuje mlín, kdy se nařizuje volný kop, kdy se nařizuje, jsou různý úrovně přestupků. Tak. To je prostě na díla, do toho nebudeme zabrušovat. Pak možná kdy potom vysvětlíme pravidla, že to je podle mě pro lidi hodně nejasný v těch shromážích, no. Co se smí, co se nesmí. Teď je to úplně pro začátečníky, nebo pro začátečníky, pro lidi, co na to koukali před 4 rokama a ty pravidla nevědí, tak jsme je trošku objasnili a napište si, který pravidla... Čemu třeba nerozumíte, nebo jestli jste viděli nějakou konkrétní věc, který se třeba nerozuměli. To možná můžeme taky udělat, kdybyste posílali věci, kterým jste nerozuměli, proč tak dělat, můžeme v pohodě probrat. Tak. A říct co a jak. Je to tak, no. Tak jo. Tak jo. Tak to bylo trošku delší, jsme chtěli asi, ale... Pravidla nejsou jednoduchý. Uvidíme. Je to ještě spoustu na dovysvětlení. Tak jo, tak u nějakých dalších pravidel, napište si, jaký chcete a rádi vysvětlíme, rádi se s vámi uvidíme. Tak čau. Čau.